Nazdar psychopati. Pozdrav Ročku. Ale my zase jdeme do Rachoty, jako každou noc, kdy se ještě před prací stavíme za Jirkou a za Maruškou a za druhým Jirkou v tom krytu protileteckým, kdy vlastně mě dneska volal Kubajs, hele, zdravím Kubajze, kdy vlastně Jirka by potřebovala mobil. Jo, vlastně je to ten druhý Jirka, který má různý profesáky na bagra, vysoko zdvihnej vozík a já nevím, co všechno má za tady ty průkazy platný. A vlastně kvůli práci potřebuje mobil. Ale to je jasný. Zítra mě poprosil Kuba, nebo vlastně Jirka Kubu, jestli by mě mohl zavolat, jestli bych neměl nějaký tlačítkovej, klasický, řekl bych old school mobilos. Hele, takže mám ho tady připravený, lidi. Jo. Plně dobitej. Uvidím teda, jestli bude mít simku, což asi teda spíš nebude, jo, takže mu klidně na tu simku dám, nějakou tu předplacenou. Jo, uvidím teda, jestli bude chtít Vodafone nebo T-Mobile, nebo nevím, ale myslím si, že asi mu to bude v celku, moment, jedno. Je to taková, hele, lidi, debilní křižovatka, kdy je to asi, nevím, jestli 2 nebo 3 roky, tak tady normálně nedala nějaká paní přednost a myslím si, že tady byla fakt jako brutální tragická nehoda, nebo myslím vím, kdy tam zemřelo i dítě, jo, takže tady ta křižovatka je taková dost na hovno. Víš, co si o tom myslíš, Rokine? Jinak teda lidi, Maruška by měla snad zítra jet na to komplexní vyšetření a mám pro vás další, řekl bych, závratný info, lidi. A hele, teď možná, kdo nesedí, tak si sedněte a kdo sedí, tak si normálně lehněte. Posloucháte? Bruce Lee, náš oblíbený Bruce Lee, že jo, jak s tím likvidátorem jsou v tom teď stanu, mě bolal, že od zítřka, a teď lidi fakt se podržte, by měl nastoupit do práce. Má to teda i s ubytováním, já teda vím kam. Nevím teda, jestli tam ten majitel té firmy bude chtít, aby něco natočil, takže když tak nám to třeba řekne, aspoň nějak řeknu, o co se jedná, nebo Bruce Loss. Takže lidi, jestli to dopadne a Bruce Loss půjde do Rachoty, hele, já nevím, ty vole lidi, já asi začnu normálně chlastat, nebo minimálně se ožeru. Kdy tam teda zůstane už jenom likvidátor. No hele, uvidíme, jo, jestli to fakt takhle dopadne, jestli třeba likvidátor nepůjde taky do sebe. No a nevyslyší prosby svý maminky, no a možná taky se z té ulice dostane, uvidíme, protože hele, likvidátor za mě. Likvidátore, jestli to sleduješ, kámo, hele, ty vůbec nevypadáš dobře, asi řekl bych barvou trošičku už nažloutlej, takže ty játra jsou asi fakt dost na sračku, kdy jasně to i říkala doktorka, že jo, že ty játra za chvilku, kámo, kálo, jestli jak budeš pokračovat. Samozřejmě ty pokračuješ, takže hele, určitě bych byl nerad, kdyby se ti něco přihodilo a myslím si, že lidi, kteří tě sledujou, tak taky. Jinak teda ještě řeknu závěrečný info, než už tam za chvilku budu, k Monťasovi. Lidi, další bezdomovec, když jste asi třeba viděli ty úvodní videa a Monťas byl, že samozřejmě pořád u zubaře, když třeba byla nějaká domluva, aby tam byl, tak on zrovna chyběl a byl, řekl bych, neustále pod livem, jo, vlastně oni všichni. Takže teď už je vlastně měsíc, byl zrovna v nemocnici, teď je v tom azyláku už druhý týden. Lidi, všechno bez problémů, hele, volám si s ním, má už všechno vyřízený. Ty doklady i to životní minimum, azylák mu vlastně budou platit. Takže lidi, Monťas má taky našlápnuto se dostat normálně z ulice. Ale ještě tady ta Maruška s tím Jirkou, kdy je tady jim tam zařizuje nějaký ty papíry ohledně toho bytu, ohledně ty žádosti, což teda nějakou dobu trvá. Takže pokud i tady ty lidi by se třeba dostali, jo, z toho krytu nebo z toho bunkru, tak hele, za mě ten projekt nabírá neskutečný obrátky. No a to vlastně nemluvím vůbec o tom Meissnerovi, jo, takže Meissner, asi jste viděli ty původní videa, nebo klidně se na něj podívejte, jak tam leží asi s 8 promilema a vůbec nereaguje, že se něco natáčí. Tak lidi, fakt chodí do práce, už chodí druhý týden, dneska tam je dokonce do 6, Naděnka, dneska jsem s ním mluvil, takže tam má dneska volný asi. Čeká na něj, moment, abych to nepřejel, lidi, jo. A zase, podle mě neskutečnej, tak jeď, a zase tady spěchá, že jo. Neskutečný úspěch,
za mě a ale nemám k tomu ani slov, jo, protože nikdy mě nenapadlo, lidi, rokáči asi taky nemusí tady roky teda počkat, že to takhle dopadne, jo, hele, takže já to tady asi ukončím, protože byste nic neviděli, jo, a jdu do krytu. Tak, roky čekej. Jo, hele, lidi, nemusí teda ještě baterku. Jak jsem jim teda volal, mají tam být všichni pohromadě. Dívají se na telku. Ale jestli tady mám teda někde baterku připravenou. Jo, protože nemám žádný vybavení. Ale bohužel. Jo. Takže jsem na řákle, takže za chvilku se těšte na Jirku, Jirku a Marušku. Lidi, doufám, že jste se lekli. Mělo to být trošičku takový oživení. Kdy tady je taková atmosféra. Řekl bych, tohle normálně, když jsem tady slyšel nějaký šramot. Takže lidi, tady v ty noční hodiny, ono teda jako ještě není tolik hodin. A sledujte. My jsme třeba mohli narazit na nějakýho Jacka rozparovače. To by bylo asi zajímavý. Ale takže za chvilku, já se omluvám o takovej joik, uvidíte Jirku a Marušku. No, takže lidi, centrála hlučí, nebo jede, řekl bych, na plný kůle. Moment. Aha, jsem malinko jinde. Takže Jirka s Jirkou a Maruškou se dívají na telku. Hele, vidíte, dálce světí oko. Takže to je to okýnko, který tady mají brutálně zabezpečený. Ještě jednou díky Katánimu. A lidi. Co já? Dár. Ale můžu dovnitř? Pojď dál. Jo, mám pro tady dárek, kámo. Jo, já jsem slyšel. Jo. Zdár. Čau. Hele, já jsem si vzal baterku. Ahoj, Maruško. A ty mě furt vykáš, netykej mě. Čau. Hele, můžu k vám sednout? Kde je volno? Hele, televizka koukám, televizka. Jo, čau, chlape, já jsem se nepozdravil, čau. Mám pro tebe takový dárek, hele. Sleduj to. On je teda volal ten Kuba, on tady dneska byl ten Kuba, že jo? Kuba tady, jo. Oni tady máte i svíčky, tyjo, na záchlí, všechno. Takovýhle telefonek. Jo, je teda nabitej. Jo. Nějaký to je Samsung, máš tomu i nabíječku. Hele, a simku máš? Já mám simku. Máš simku? Mám. Máš? Uh-huh. Paráda, tak to je výborný. Hele, co tady viska šlape? Já si musím podívat ten obraz, já jsem to ještě neviděl. To je nádherný obraz. Hele, jinak ještě ten rozdělovač nemám, ale myslím si, že asi zítra už by mohl být. Hele, a Maruško, ty máš jet kdy do toho? Zítra? Uh-huh. Jak tam půjdeš, jak dlouho? To nevím právě. Jinak mám doma už pro tady věci v pomíženě, protože ona je stejně tak velká jako ty. Kolik měříš? 150. 150? A žena má 164, ale má 50 kilo. Ty máš něco podobného. Máš taky S-ko XS, že jo? No, tak to má žena taky takovýhle velikosti, takže tam má pak plno pro tady věci, až třeba přijedeš. Hele, co tady novýho? Máte tady krásně teda teplo, lidi. Já jdu zase do práce. Ty vlastně... Dělali jsme dřevo dneska. Jo, vy se něco vaříte. Jo, ale bylo to v tom stanu? Já jsem tam nechal nějaký věci ve stanu. Jo, protože vy jste tady nebyli, že vy jste byli na tom deňáku, takže jsem to tam nechal a byly tam nějaký potraviny a tak dále. Tak, co nevím ještě, Jirko, u tebe? Ty taky ostříhaný nejseš? Ne. Ne, to jsme takhle. No, hele. To právě roste. Jo. Už to mám dlouhý to háro. No, ale máte výborný, jo. A jsem rád vlastně, že tady máte i Jirku druhýho, který, koukám, ty ani nepiješ, chlape, ne? Prosím. Že nepiješ? Ne. Ty tak vy jste úplně všichni v pohodě. Ne, myslíš jsem, teda, no? Já jim tady pomáhám vlastně ze dřevem, jsme spolužáci. Jako, co jsi říkal, no, že to, jako no, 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 no. Aleš říkal, nebo Aleš, ten Kuba, který byl, no. Povídal, že mě vyjede nějaký místa. Jasný. A že se tady zítra povede ustavit. Jasný. Tak telefon máš a máš nějak nabitý? Já jsem máš to nabitý? Simku? Abys mohl telefonovat? Jo. Máš tam nějaký peníze, jo? Mám. Jo?
aby se mohl vlastně dovolat. Ale to určitě, telefon musíš mít, bez telefonu, jak oni ti lidi mají zavolat, kam máš přijít na tu schůzku a tak dále. Přesně. Tak. Hele, a ty jsi teda na pracáku registrovaný, že bys tam... Jsem na úřadu práce. Jo, a tam nejsou žádné takové nabídky, že by tam něco bylo teď? Jsou nabídky, no. Ale já požaduju, nebo nepožaduju, já se jako práce nevyhýbám, ale požadavek můj je jako, co se týče ubytování. Jo, aby to bylo i s ubytováním. Jasný, hele, tak to možná, já teda nebudu teda říkat do videa, já ti to řeknu až po videu, co možná pro tebe budu mít, já to teda zjistím, o co se přesně bude jednat a řeknu ti to, až to stopnu. Tak, Maruško, jak teda ty jsi zdravotně? No to je zatím dobře. Už to je dobrý, jo? Hele, dobrý, já dám stopping a tady vlastně řeknu o té práci. Lidi, hádejte, kolik tady je teplota, hele. 24,4 stupňů. Normálně, Maruško, na mě tady je obrovitánský hit. Ale já jsem splavený. Jinak s Jirkou jsem se domluvil. No, tak já jsem nabalený, já mám pod tím ještě termo, já jdu do práce. Teď jsem si zvolil, že ho kulicha ještě. Takže hele, já bych tady byl buď to úplně nahatej, anebo bych si normálně zmírně to pení, já nevím. Ale dobrý, Jirko, ten telefon zatím nemusíš dávat. Až si ho zprovozníš, tak mi jednou prozvoň a vlastně pak se domluvím na té práci. Když tam zavezu a pokud by to takhle bylo s tou ubytovnou, tak si myslím, že by to bylo vynikající. Já právě hledám, aby to bylo s bydlením. Několikrát slíbili, jako, že to bude s ubytováním, ale pak mi řekli, že stav je neplněn jako na ubytovně. Jo. Jako práce by byla. Jako, jasně, jo. Ale já potřebuji hlavně bydlení, nemůžu být tady na krku. No jasně, jasně, jasně. Nebo spát v nějakém stanu, to je prostě jasný, to je nesmysl. Tam, jak říkám, snažím se jim pomoct, jako to se týče po fyzické stránce. Tak ono už teď už se otepluje, tak si myslím, že by se fakt to mohlo už najít líp, ta práce. A... Chvála Bohu. Hele, dobrý, já vás tady teď nebudu dál už obtěžovat. Ne, ale ten pavouk, ten je zajímavý. Ne, protože já ještě musím jít do práce, jo. Já od 7 dělám, takže za chvilku už bude 7. A já dělám vlastně do rána do 7. Dobrý, tak. Tobě teda přeju, ať se tam uzdravíš. Až přijdeš, tak zase nějak stavím, skontaktujeme se, přivezu nějaký věci a tak dále. Tak, Jirko, hele, já jdu. Jo. Zatím to neříkej do telefonu, nebo teď to neříkej to číslo, protože to by asi všichni mu volali. Hele, já jdu, chlapáku. Čau, kdyby něco, ozvi se. Ahoj Maruško, uzdrav se teda. Hele, a tobě... Jo, nemáš zač, chlapáku. A ty mě pak prozvoň a půjdem po té práci. Jo, protože ty jo, myslím si, že ty si zasloužíš dostat, řekl bych další... Co? Teď ne, teď mám režim letadlo. Až to vypnu. Za chvilku, jo? Hele, takže já jdu, mějte se krásně zatím, čau, čau. Pojď si zadělat petličku. Tak, hele, nemáš záč, měj se. Dobrou, dobrou. Čau, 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 čau chlape, čau, čau. Tak. Takže, moment, abych nespadl. Hele, lidi, tady ty, Jirka, s tím druhým Jirkou a Maruškou, to jsou úplně, podle mě to nejsou ani, nebo to nejsou typický bezdomovci. A hlavně tady ten Jirka chce jít do práce. Vemte si, že kolik je hodin, je střízlivý, nebo vlastně on vůbec nepije. Takže pokud někdo z vás by třeba věděl o nějaký práci, hele, to nemusí být ani v okolí Pardubic, protože já ho tam dovezu. Moment. Já ho tam dovezu, aby to bylo teda s ubytováním, jo. Říkám je teda, má všechny tam ty průkazy, jak jsem říkal. Hele, takže za chvilku ještě uvidíte Rokáče a já jdu makandos. Takže teď zkusíme, jestli Rokáček hlídá vozidlo, nebo jestli chrápe, jo? Hlídáš, Rokáči? Hele, lidi, takže opakuju, jedu do Rachoty, kdy teda za mě spokojenost nevídaná, řekl bych. Roky, hlídal s tímhletím celým projektem a říkám, teď vlastně víceméně ty videa asi budu omezovat a jak lidi tam byl fakt hrozný chycák. A budu s nima pracovat, řekl bych, interně. Kdy třeba někdo bude říkat, že se na to chci už vysrát, hele, a není tomu tak. Určitě říkám, videa budu přinášet, ale třeba ne už tak často. Hele, a jsem rád, že se to prostě posouvá někam a mohl jsem prostě těm lidem pomoct. Takže se mějte a klasicky jemejte.